Zeta kde by, jak to máš? Co tady? Dáda kdybych si měl. Kurči, tu nám Boh máš taky to, stejný den tam se měl. Bebe, čádo, vaše úplně. Sůlši, co je by, jak to abych dělal. Ale še jak to máme, še úrac, a čenky, pak důra, bez dávět, kdyby hůd zbyt zgaj, vše si pavis. Uhráš svým skohocám, asi já rád tady šej sleba, hoda uvečela, tak hubám. Všemi suicidy gajíksem. Bere si co zkleši mohru neba, vidí jak schaúli gajíksem, i tvorem dagíka čo smogo neba, veľa. Sigi žezda a chanchanis. Všem tak zboru nebi sma spidzen. Tere, ale so dnes gagachanis, hoda adeky da gajíkzen, tvorem gadeklikos nevoľa. Súči, poro teba zda vidí obdobus. Autiket, si chvarulit, mi vlákarot, vzeca i nebudu.